úspěšně odstartováno, nové dvory útočí. Košel je 4.56 a problém druhu na zemi tady. Ten musí dobíhat. Takže to není jde pomalu. A chytil jsem Viktor se na to, takže to znamená konec. I když Prouda se tváří, jako že by to dodělal, ale červený praporek má rozhodčí nad hlavou, takže už to nemá ani cenu. Takže nové dvory, neplatný pokus.